schválně, koho napadne, co se tak mohlo stát. Rozhodně vám řeknu, že to nebylo úmyslný. Odbouchnout jsem to chtěl, ale to nemělo nic společného s tím, proč jsem do toho naběh. Já jsem na moment sundal ruce z klávesnice a myslel jsem si, že mačkám Ečko na to, abych položil bombu. Ale ruce jsem položil na špatné místo a zmáčknul jsem místo toho Dčko a posunul jsem se doprava. No nic. Stane se. I takováhle smrt samozřejmě může přijít. Není to ideální, ale aspoň si někdo nahrabal nějaký bodíky, ne? Což samozřejmě ty lidi, kteří si nahrabali ty bodíky, určitě těší. A nebo to bylo celý tím, jak mě Granko rozhodila. To samozřejmě taky může být ono. Už máš 30 000 Magic Dustu, Korhel, jo? Tyjo, co s tím budeš dělat? Budu muset vymýšlet... A tady jsem opravdu nečekal ten Secret Room. Budu muset vymýšlet... spousta nových rewardů za to. Ale hele, Granko vsadila. Paráda. Granko vsadila, což znamená, že já musím vyhrát, protože pro Granko vždycky vyhrávám. Tak, ale nebyl to zas tak špatný run. Ty itemy byly... já myslím, že si vezmeme tady to asi, to je jasný. O tom není pochyb. Lehkej slowdown, ale s tou speed up pilulkou si toho ani nevšimneme. Tohle přidalo... Z čeho máme ten fire rate? To je jenom z té jedné týž za pilulky máme takovýhle fire rate? Paní Dustová je novej kutil tým. Víte o tom, že kutil tým bude teďka novej? Že bude nějaký novej kutil tým seriál? S tím, s kým tam byl? On tam měl vždycky... Jo, to bylo z Liberty Captain Fire Raid. A už je mi to jasný. Po tom, co jste to řekli, tak už je mi to jasný. Kutil tým bude mít teďka nějaký spin-off. Prej asi po 20 letech. Tak to bude zajímavý. Ale úplně jako... Nakutila týma, dobře. Takhle, nakutila týma jsem se díval. Ale... že bych se musel dívat na ten spin-off. To teda... To mě nějak neláká. A navíc to bude... Úplně si nejsem jistý, myslím, že to bude dokonce jenom spin-off toho jejich... Kdo z vás se díval na Kutila Tima? Kdo z vás je natolik starý, že se díval na Kutila Tima? Můžu si vzít to srdíčko, prosím? Protože v Kutilovi Timovi byl takovej, ještě předtím půjdeme na bose, takovej jako vnitřní miniseriál o kutilství, který měl Tim. V podstatě to byla jeho práce, že byl jakoby celebrita v tom svém seriálu, že Bořka stavitele, to je trošku něco jiného. A jak měl ten seriál, tak spíš to vypadá, že tady ten spin-off bude tohodle kutilského programu? Nevím, nejsem si úplně jistý. Proto mě to ani nějak jako extra nelákalo samozřejmě.
Don't swallow the prize. Já jsem doufal, že bychom z toho mohli dostat aspoň nějaký dobrý trinket. To se bohužel nestalo. Máme si tady loka. Palo parkour. Ahoj. Vítej na streamu. Jak se ti tady u nás líbí? Přišel si akorát ideálně na to potom, co jsem se tady před obecem stem strapnil. Takže ideální příležitost. Teďka jsme aspoň rozjetý, rozehřátý, i když musím říct, že mi je docela zima teda. Nicméně rozehřátý, aspoň v tom smyslu, že už máme za sebou jeden Tainted Isaac Run. Láďa Hruška, nebo Přemek Prkená Podlaha taky. Tak jo, jdeme sem a půjdeme do dalšího patra. Koukali jste se na Kutila Tima? Kutil Tim byl dobrý. Já znám všechny takový ty starší seriály jako Columbo, Dallas a Ženatý se závazky, Kutil Tim a takovýhle, protože jsem se na to vždycky díval s dědou. Knight Rider, tyjo, dívali jste se na Knight Rider s Davidem Hasselhoffem? To byla pecka teprve. Knight Rider a ještě schválně, kdo z vás si pamatuje ten seriál. Myslím, že se jmenoval Zmije. A hlavním aktérem toho seriálu byl Dodge Viper. To auto, který se umělo transformovat za takového nesmrtelného tanku obrněného. To byl taky naprosto superový seriál teda, musím říct. Na to jsem se taky díval. Myslím, že dokonce možná udělali i nějaký novej tady ten. Jak mají ve zvyku teďka, že ho udělali. Hej, pijavice, jdi pryč. Udělali i novýho Knight Ridera, který podle mě za to moc nestane, protože to auto už nemělo takový charakter, jako měl Kit předtím. Takže na to jsem se taky nedíval. Tak Červený trpaslík, to je klasika. Xena, na to jsem se taky díval. Odpadlík, to jsem se taky díval. Všechno A-Team, na to jsem se taky díval. Tyjo, to byly časy. Samozřejmě ten, že jo. Chuck Norris, to byla taky klasika. Power Rangers, to je trošku jiná odnož zase, ale taky to byla klasika. To je novej item, protože tohle není Ghost Baby, je to nějaký brečící baby. A tyhle debaty, seš moc mladej? Vezmeme otazník. Tohle není špatný item, tohle není úplně špatný item, jako není to nic, o čem bych napsal rodičům domů ze školy v přírodě. Nic, co stojí přímo za zmínku, ale je to docela dobrý item. A modrý srdíčko z hovínka a hned penízek z hovínka? To jsou nějaké speciální hovínka, ne? Ne, to nejsou mrazící slzy. To jsou slzy, které se přilepí na nepřítele. Takovej slabší ten, jak se jmenuje, takový ten item, který dělá ty slzy zelený, který se lepí na nepřítele. Buffy přemožitelka upíru, taky samozřejmě. Nebo čarodějky. Jo, to dítě mrazilo, aha. Čarodějky, na to jsem se taky hodně díval. Ne. Potřebujeme zabít všechny ty jeho výtvory. Na Buffy jsem se taky díval. Ještě jsem se díval na tu. Jak se jmenovala? To jsem nechtěl, aby mi dal damage. Sabrina mladá čarodějnice. Na to jsem se taky díval. Tyjo, to byly časy. To byly časy. Sinus infection. To byl přesně ten item, který jsem myslel.
Ale jinak asi. Děkuji za follow. Já jsem prostě chtěl ten range. Já jsem prostě chtěl ten range. Tak. Protože mi přišlo nefér si brát ten damage up. Ne, já jsem chvilku zapomněl na to, že ten Tainted Isaac dělá to, co dělá, takže... Brimbomby nepotřebujeme úplně, ale je to nový item. Takže si ho vezmeme. Tak. Obětujeme tomu srdíčko, ale snad se nám podaří získat pár srdíček po cestě navíc. Blue Botka, že seš to ty. Já teda si úplně nejsem jistý, jak se to dělá. Ale můžeme to nějak... Já ani nevím, jak jsem si tam nastavil ten větší. Emotes? Bits? Někde to nastavení tady asi musí být. Ale teďka za boha nevím. Když tak to snížíme na příště. Bluebotka, co ty na to? Teďka přesně nevím, kde to je. To nastavení. Tak máme nůž. Což možná pro mnohé není ideální. Ale pro mě to ideální je, protože mi to dává reálnou šanci na úspěch. Kde by to mohlo být? Já jsem to tady někde viděl totiž. Protože si to pamatuju. Tady už to tam mám. Tak. Máš tam dva, co? Blue Botka. Speciálně pro tebe. Walker Texas Ranger, to byla taky klasika. Halo? Jo, halo, to byl ten britský, ne? Já jsem se teda strašně moc díval na červenýho trpaslíka. Na to jsem se díval opravdu hodně. To byl jeden ze seriálů, který jsem jako dost znal i na spaměť. Všechny ty jeho kvóty a podobný. Takže ten byl super. Teďka ty nový... takový hit and miss. Trošku ty nový červený trpaslíci. Ale ty úplně nový mi přišly dobrý. Tak možná halo bylo francouzsky, to je pravda. Halo bylo asi francouzsky. To mi něco říká. Tak. Žádnej teleport do Devil Roomu, což je dobře, protože my tam nepotřebujeme, jelikož jsme se tam už napakovali. Nabího, tak. Budeme mít možná dva nože tenhle run. To nevím, jestli se má mě bude úplně líbit. Tak to je všechno. Shot speed down a feels like I'm walking on sunshine. To není úplně špatný. Neutrální pilulky si vždycky nechám líbit. Máme dost peněz na to, abych si koupil něco i tady, ale myslím si, že mi to stojí jenom za modrý srdíčko, protože to bude akorát ztráta slotu. Možná tři nože, to je pravda. Možná tři nože. Britský o Angličanech ve Francii po obsazení Německem. Tak to byl britský, tak jsem měl pravdu. Ale to už si teda vážně moc nepamatuju. Ještě jsem se díval na takový ty Blackadder a podobný.
nevím, jestli se dá úplně považovat za seriál, ale díval jsem se i s radostí na mistra Beana. To byla taky vždycky zábava. Ten člověk, co dokáže udělat, aniž by řekl slovo, aniž by řekl jedno slovo, je opravdu neskutečný. To jako musí prostě člověk obdivovat. Na zepou případech s Montrose Lang a s Gapin. Ty jo, Loki, no tak to jsi měl docela štěstí. Já mám minimum bits cheer teďka 20, takže asi tomu budeme muset dát čas, nebo refreshnout. Blue botka, ale to nevadí, Když tak těch 20 bitů můžeš dát potom někomu jinému. Já už ti takhle moc děkuju za ty, který jsi mi přispěla doteď. Tak tady... Počkej, kde to jsme teď? Nezmeškal jsem něco? Ne, teď jsme na patře. Na dalším patře potom budeme muset sebrat nůž, že jo? Já jsem teďka povídám a úplně jsem přestal dávat pozor na to, co dělám. Tady na tom patře rozhodně nikde nůž není. Let's get ready to rumble! Vox the Fox! S gift subem! Děkuju moc! Alproton si může užít subscribera na další měsíc i se všemi emoty. Děkuju moc, Vox the Fox, náš rezidentní subgifter. Tam se možná nemusel dostat damage, ale to nevadí. Rozrůstá se nám to tady opravdu pěkně. A za všechno vděčím samozřejmě jenom vám. Tak podívejte, jak je Isaac krásný. Tohle potkat na ulici někde, tak... Tak teda utíkám. Hodně rychle. Ještě kdyby měl ten modrý nůž. Tenhle pokoj mě trošku překvapil, ale zvládli jsme ho. Tak, teď si já udělám tady to a zabiju ho takhle potají. To jsem ho dostal. Tak, teďka jediný, čeho lituju, je, že jsem místo těch growth hormones omylem vzal range up. Ale to se samozřejmě stává. Snad se to na nás nějak nepodepíše a snad místo toho dostaneme nějaký jiný damage up. Oh, experimental treatment. Víte co? Já tý experimental treatment úplně nevěřím. Úplně jí nevěřím. A navíc placentu můžeme potom vyměnit zase za jiný item, což je výborný. Jo, přesně tak. Přesně tak, to je můj inventář pod mýma životama a já můžu mít jenom 8 itemů za tohohle Isaaca. A někdo se mě předtím ptal, to jsem taky zapomněl. Já se eventuálně vždy k těm vašim dotazům dostanu, ale nějakou chvíli mi to trvá. Co je moje oblíbená postava v Isaacovi? Asi, dobrá, dejme tomu, že nebudeme počítat Isaaca, protože to je asi taková relativně jednoznačná odpověď. A Blue Botka, to mě vždycky zahřeje, když někdo něco takovýho zmíní. Já jsem samozřejmě rád za to, že jsem mohl pomoct. To mě vždycky potěší. Ale hlavně jsem rád za tu vaší podporu tady. Takže. Vy si rozhodně taky zasloužíte díky. Ano, přesně tak. Isaaca, dejme tomu, že nebudeme brát potaz. A jinak je to Judas. Judas byl vždycky postava, která měla u mě v srdci místo. Asi proto, že má tak velký damage.
Humbling Bundle, na to stejně nemáme peníze, ve modrý srdíčko a půjdeme dál. Už se to zapil, poznáme ji. Range down. To mi asi úplně zas tak nevadí. Já jsem prostě hrozně pilulkovej, no. Já nevím. Asi je budu muset přestat sbírat, protože nevím, jestli v průměru se ty pilulky vyplatí nebo ne. OK. Freezing je úplně super. Takže já beru freezing. Zvlášť s nožem. A vidíte, už máme další nůž. Takže kdo řekl, že budeme mít 3 nože, tak má úplnou pravdu. Aniž bych to čekal, tak opravdu máme 3 nože. To si pamatuješ správně, Vox the Fox. To si pamatuješ opravdu správně. Já bych se k tomu dostal, neboj. Akorát jsem se zase přerušil. Kane, který mohl mít jenom kladný pilulky, ten byl taky dobrý. Protože pilulky opravdu můžou být docela silný. A kde je ten klíč tady, když ho člověk potřebuje, co? A špatný pilulky můžou být samozřejmě taky dost silný. V záporným slova smyslu. Tak, dvě bomby. Jsem přímo nechtěl. Já jsem spíš doufal v nějaký modrý srdíčko. OK. Opatrně. Tak, opravdu opatrně. Tenhle pokoj mi úplně nepřál. Jako je pravda, že bych neměl říkat hop, protože ten nůž ještě nemám. By mě zajímalo, jestli za to nějaký achievement, za to, že máte 3 nože. Já bych si skoro typnul, že by měl. Tak víte ale, co já udělám? Jelikož máme losta, tak si ho potom vezmeme ještě, nebo udělám. Uděláme to takhle, aby jsme sem potom už nemuseli líst. Tak, já udělám takový triček. Tady, malinký. A to ten, že vylezu. Tak. Vylezu, nebojte. Já se tam budu vracet, nebojte. Vylezu. Proměním se v losta. Tak. Půjdu do crash roomu tady. Já myslím, že tady je volba relativně jasná. Tak. Proměníme se zpět. Já jsem to mohl udělat vlastně potom. OK, nevadí. Ale já jsem si říkal, že třeba dostanu nějaký item aspoň. A půjdeme sem a půjdeme zabít bose. Tak. Tomu říkám plán. A dokonce máme i nějaký mouchy, který nás tady budou doprovázet. Ten klíč jsem si nemohl vzít, protože tam jsou bodací skály. A bodací skály nemůžete přelítnout. A já jsem se nechtěl nechat bodnout. To byla relativně rychlá smrt. Co teďka? Speed up a pilulku. A nebo modrý srdíčka. Jedna z těch skal je železná bez bodáku. No vidíš, ještě můžu mít ten nůž, co lítá kolem mě, to je jaký pro Sacrificial Dagger, ale to není nůž, to je kudla. Tak víte co, já si sice vemu tady to, protože mi to přidá srdíčko a nějaký klíče, ale potom si stejně vemu zpátky ten range up. Tak. Právě, modrý srdce mi zůstane, proto byl můj plán si to nechat. A už mám takových klíčů, že jich ani zase tolik víc nepotřebuju, ne? Můžeme zkusit vyčistit ještě ostatní pokoje. Tak, vidíte, bomba zdarma.
ty mouchy, myslím, že nám taky budou dost, dost nápomocný. Protože jsou to brimbomby. A brimbomby jsou pořádně silný. Akorát bych se je měl naučit používat ofenzivně samozřejmě, protože jsem ještě ani jednu nepoužil na nepřítele. A rád bych vyzkoušel, jak dalece silný jsou. Tam ten prostě umřel. Už ho nebavil život, tak skonal. Já se mu nedivím, vidět mě tady s máminým nožem, tak bych taky umřel. Všechny jsou, jo, tady ta prostřední, máš pravdu. To mě nenapadlo. No to nevadí, tak už na to pečeme. Zase se znova proměňovat a pak bojovat v pokoji a pak se proměňovat, no. Je to na mě moc složitý a moc dlouhavý. Místo toho si vezmeme bílý srdíčko. A půjdeme se kouknout, co tady mají pro nás přichystaný mines. Jako obvykle je to takový minový pole mines většinou, ale to nevadí. Kvěj, takových životů? Tak to si pojď. Já jsem doufal trošku, hej, rotovací spinning meat, myslím, že se jmenujou. Já jsem trošku doufal v Guppy item. Bohužel Guppy item nepřišel, ale to nevadí. Stejně, jak to tady funguje, stát se Guppym? Ty části noze nezabírají místo, to je dobrý. To máš pravdu. Ok, já myslím, že tady to je docela jasný. Metronom. Metronom, to nechceme. To nechceme. To se mi nelíbí. Ale tady to zkusím vybouchnout. Přesně tam. Srdce to nechci. Dagaz je modrý srdíčko navíc, baví nás to kletby, takže bereme. A jsem rád, že už jsem se konečně naučil v těchto pokojích, kde je ten kill switch, dostatečně rychle zareagovat. Co nemáte, nejsou nějaký bodavý? Ne, nejsou nějaký bodavý. Dost často bývají bodavý totiž. A já už jsem si na to začal dávat pozor. Addicted nechceme. Ale neměli jsme tady v item poolu Tears Upgrade? Měli, ne? To byl první pilulka, kterou jsme dostali, byl Tears Upgrade. Tak kde jsou všechny? To je pravda, můžu zkusit dát pryč nějaký mámin item. A to potom možná zjistím, jestli mi zůstane ta transformace. No ale to je něco jiného, ale víš. Protože ta transformace vznikla v tu chvíli, kdy jsem ty itemy u sebe měl. Kdybych ty tři Guppy itemy měl, tak se proměním v Guppyho a pak když se jednoho zbavím, tak jsem pořád Guppy. Takže já si myslím, nebo v tomhle bych určitě z mý strany viděl rozdíl. Tak, tamhle někdo přijede za chvíli. A já ho zabiju. Tak, a jsi mrtvej. Slyšel jsem tady něco vybouchnout v tom pokoji. Což mě naplnilo nervozitou. Ale asi se mi to jenom zdálo. Tak. Nevím, co to je. Kupon. Dostaneme item zdarma? Nevím. Ani nevím, jestli je nový nebo starý. Nicméně jsem si ho koupil. Zkusíme tohle Two of Spades. Dobrá. Tak máme aspoň... Jo, dostal jsem jeden item zdarma. Tady, no videa. Aspoň jsme dostali bombu zdarma. Takže v podstatě jsme za tu bombu...
za tu bombu jsme v podstatě zaplatili 7 centů. Tak tady ta je naštvaná, takže by měla střílet křížem. Přesně tak. Tady ta není naštvaná, takže by měla střílet rovně. Já už jsem se to naučil. Já už jsem se naučil rozeznávat, který jsou naštvaný a který naštvaný nejsou. Že jo, Granko, že jo? Teď hned máš větší sebevědomí v to, že vyhraješ svoje body zpátky, že jo? Já si taky myslím. Spinning Meat umři. Konečně freeze Contact něco udělala. Taky, já jsem si ji vzal, protože jsem si myslel, že to bude tady náš MVP. A zatím úplně to nebyl ten případ. OK, jdeme na bose, i když... Já fakt nevím, proč to je jediný boss, který na tomhle patře existuje. Jako to je vážně mimo mě tady to. Protože už jsem tady na tom patře byl několikrát a zdaleka nejčastějíc na něm byl tady ten mrcháč, který je fakt otravný. Ani nevím, jestli... tady, zůstaň tady. Ani nevím, jestli když se ho dotknete, tak dostanete, jestli dostanete damage nebo ne. Hej! To nebyl úplně můj plán. Tak, dobrá. Já si počkám. A zabiju ho. A ještě jedna vlna. A zrovna to jsou masa. Ne. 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 Tak, poslední maso je mrtvý. Máme range up. A shot speed. Range up a shot speed. Oh, úplně jsem si nevšiml toho loka. A Georgie, to je úplně nejlepší. To je úplně nejlepší. Si tomu nerozumíš. Aspoň se nemusíš ničím stresovat, ale baví tě to sledovat. Což samozřejmě já si toho vážím. Tak speed a shot speed up. Potřebujeme vůbec range? Ten range není zas tak zlej. Speed se nám ale taky hodí, že bychom vyhodili tady to, ten regen. Vyhodíme regen. Devil room tady nemáme žádný? To jsme měli tak malou šanci, že jsme nedostali devil room. Kamenný Larry. Ten je dobrý, jak po něm musíte házet bomby, že jo? Ten je fajn. Určitě zajímavý. Tak Granko, něco si pochytila aspoň, ne? Co je tvůj nejoblíbenější item v Isaacovi, Granko? Nějaký máš, ne? Ne, tady nic nechci. Já jsem možná ochotný obětovat i to modrý srdíčko tady tomu. Dobrá. Tak pojď sem, Goathead. Pojď sem. Uvidíme, jestli pro nás budeš mít nějakýho gapiho. Já si pamatuju, Granko, že si určitě nějaký item z Isaaca někdy nakreslila. Takže to si pamatovat musíš. Všechno je to skill, guláši. Přesně tak. Všechno je to skill. Krabice? Krabice, to je pravda. Dáme pryč krabici. No, teď už je to jedno, protože se mi nechce zase obětovat další srdíčko.
Já jsem úplně zapomněl, že ji mám totiž. Krabici. Tak vezmeme ten item, co máme v musově aspoň, ne? Když nic jiného, aby jsme neměli tu krabici zbytečnou. Tak. A je to tady. Rip kamera. Budeme muset nahodit jinou kameru, která bude fungovat. I to znáte. Všichni víte, jak to tady funguje s kamerou. Tak. Kamera. Sice bude trošku méně kvalitní. Jo, když něco dáš pryč, Fox the Fox, tak si to můžeš znova vzít. Přesně tak. Takže proto já to takhle můžu měnit. A navíc, když ti zůstane, když si vemeš HP up, tak ti zůstane ten HP up z toho, i když to vyměníš potom. Což je taky dost OP, bych řekl. Tak, za chvilku už se na mě zase budete moc koukat. A tada, teď už jsem tady. Trošku z jiného úhlu, trošku v horší kvalitě, ale jsem pořád tady s vámi. A já se můžu vydat do dalšího patra. Tady se mi devilu nebo... Je tady. Co pak to tady vidí? Oko mé modravé. Dva gapy itemy. Teďka jaký si vzít? No, musíme si vzít jeden, který si necháme. Jinak to nebude fungovat. Takže já si vemu tady ten. A pak si vememe pentagram místo tohohle. Protože to pro nás stejně nic nedělá. Tak. A pak nevím, co dělá to žlutý oko. Takže to si brát nebudu. Jo, to je pravda. No, to nepotřebujeme. Takže to asi necháme v tomhle patře takhle. Tak, já myslím, že to je fajn. Že to je všechno moc dobrý. Co je gapy item? To voko je gapy item? To je Guppy's Eye? Blue Botka. Na to se napiju. Rubarut mi dal taky loka, myslím, jsem se ani nevšiml. A dělá to voku něco zajímavého? To se mi zamlouvá tohle. Jo, tak to je ono. Aha, já myslel, že to bylo to druhý, co vypadalo jako divný voko. Dobrý, tak teď už je mi to jasný. Teď už je mi to jasný. Asi si... I když to voko, to si úplně... To moc nepotřebuju, to voko. Já si radši vezmu tady to. Tak. Snad nepřijdeme v Ogapiho. Nepřišli jsme v Ogapiho. To je krásný. Jako může to být zajímavý, ten Guppy, ale myslím si, že mi to útočně, mi to nic nepřinese. Takže v tomhle ohledu je mi to asi docela jedno. A já bych od toho odešel, přesně tak. Ještě, že vás mám.
Tak myslím, že se za chvíli budeme moct zbavit i tý Goathead. Vidíte, kdybych měl to Guppy oko, tak vím, jestli mi tamhle to za to stojí nebo ne. Takhle musím udělat exekutivní rozhodnutí, že mi to za to nestojí. Mimochodem, taky nepotřebujeme ten spacebar item, ale ten musíme nahradit jiným spacebar itemem. To úplně není otázka toho, že bych sebral nějaký jiný zajímavý item a já jsem úplně zapomněl to, že lítám. A nahradil ho tím. Takže hledáme... Já vím, Korhel. Já už jsem si to uvědomil. Tak. Dobrý. Lítáme. Všechno dobrý. Všechno dobrý. Všechno tak, jak má být. Ua. Ua. Co udělá tohle z toho? On je to pustí ven. OK. Dobrá. Aspoň budeme mít víc much. Color, ten mi dává šanci na jeden život navíc, takže ano, teoreticky ho nepotřebuju. Za stolik toho na stůl nepřinese pro nás. Nicméně, není to úplně neužitečný, ne? Angry Fly, he's violent. Tak jsem zapomněl, že tady je chlapec. Tohle má šanci vzít zadarmo item z obchodu, to druhý, co? A je to spacebar item. Takže ho vezmeme. Hej, nech mě bejt. Nebo tě zabiju. Tak. Je to drama? Myslím, že to teprve bude drama. Pojď, nechci zničit tady ty... Přesně tak, přesně to jsem chtěl. A, OK, tak teď jsi mě dostal teda. To se přiznám, bez mučení. Jsem zareagoval trošku pomalu, nevadí. Item zdarma, když nemám sloty? Jako, je to pravda, že aspoň máme teďka za co vyměňovat. Tears up, nebo damage up? Tears up, nebo damage up? Damage up jenom z jednoho vokále. Ta runa nám dá Dagas Purity, modrý srdíčko, a zbaví patro kletby. No, já se sem můžu podívat každopádně. A zjistit, že Whore of Babylon by se mi docela hodila, kdybych měl dvě srdíčka. Takže, že bych si vzal ten HP up, vyměnil to za Whore of Babylon. 25 centů mám vzít guláši, myslíš? Myslíš, že se to vyplatí víc? 25 centů? A nebo nebudem obětovávat životy. Ještě jednou, co tam bylo. Já můžu vlastně zkusit tady toho, že jo? Jenže to bude načasování s tím spacebar itemem, že buchví, co dostaneme. Dobrý, tak jsme nedostali nic. Zkusíme ho ještě nabít jednou. Ale to bych musel dostat to money equals power taky, že jo. Tak. Zkusíme ho nabít ještě jednou a uvidíme, jestli nám něco přichystá. Nebo já si teda myslím, že ten
že na to funguje taky. Respektive, že tam, že nám může ten Devil Deal item vzít zdarma. Pokud se mýlim, tak jsem si jistý, že mi to někdo určitě rád připomene. Tak. Dobrý, mrtvý. A jdeme to zkusit znova. Akorát to musíme dobře načasovat, jinak získáme Bumfrienda, který ho nechci. Minule se mi to podařilo úplně náhodně docela dobře načasovat. Tak uvidíme, jestli se to podaří teď. Nebo to na to nejde? To jsou nějaký tady... nějaký podvody. Který se mi nelíbí. Opatrně, nenech se zabít. Já jsem si myslel, že to na to premává. Ale asi nepremává. Tak jdeme se podívat tady tomu noži na kořínek. Mezi tím jsem sebral jiný trinket, ale to nevadí. Ta hra mě celkem troluje. To většinou Isaac dělá, to je jeho specialita. Ono mě to zbaví i proměny tady. Takže lítající item mi tady v tom nepomůže. V tomhle pokoji. Jelikož mi to ten item vezme. Ale že mě to zbaví i proměny, no tak to je teda úplný podvod mi přijde. No neva. Vezmeme si tady druhou část nože. No Azazel nebo Lost, ano. Ale ty lítají defaultně. Takže to bude asi tím. Ale když někdo sebere lítající item, tak má smůlu. Ještě k tomu, když tady dostane damage od vlastní bomby. To je úplně tuplovaná smůla. Tak. Opatrně uběgaj, Isaacu. Nenech se ničím zastrašit. Tak. Tady to jsme zvládli dobře. Tady to bylo jen tak. Tady ten klíč je prostě zdarma. Tak si ho vezmeme zdarma. Tak děkuju. A pryč. Tak, to nebylo zas tak špatný. Nosáčík, někdo tě skemnul trošku. Děkuju za darování tvých vydřených bodů. Já to nebyl. Nemůžeš říct, že jsem tě nevaroval. Granko, oceňuješ moje manévrovací schopnosti tamhle v zemi? Nevím, co to je, noční můry? Taky jsem to trénoval, takže už to mám naučený. Tyjo, já vážně pořád nevím, co mám dělat tady, ale asi si vemu ten život. A teď je to jenom za jedno srdíčko? Vidíte to?
No. Je to trochu riskantní, nebo je to hodně riskantní, respektive. Nebo si mám vzít Bumfrienda? Tyjo. To je těžký rozhodnutí. Jenom se 2,5 srdíčkama to moc daleko nedotáhnu totiž. Vím, že mi to dá spousta damage. Damage, HP. Takže do toho jdeme takhle, jo. Říkáte. Tady ten. A tohle už stejně nepotřebuju. A tady ten, jo. To bude zajímavý. Jako Bumfriend možná by taky nebyl špatný, ale ještě máme Dagas. To nám pořád jedno srdíčko dá. Chtělo by to srdíčka, ale srdíčka nepotřebujem. Srdíčka nepotřebujem. Jako je fakt, že v této fázi by se možná hodilo. Ale... Víte co? Tady portovací kartu nepotřebuji, Mandrax. Protože nejedeme na Beasta. Ale jedeme na Zimbabwe. Je to paráda, nikoho nenapadne. Jedeme na Mother. Tak, to je to, co jsem chtěl říct. Double Judgment, jo? Ok, zkusíme darovat něco tobě. Třeba mi přineseš něco užitečného. Další kartu. Tak, červený srdíčko. A nic. Dobrá. Bereme tady to. Tohle bude zajímavý. Tohle bude, až se toho trošku bojím, jak je to zajímavý. Možná na mě je to až moc zajímavý. Trošku mě mate, jak střílím všechny ty... Všechny ty nože. Dědlech tady byl. Jsem ani nečekal, že jich tady může být tolik. Ale bylo jich tam sakramensky hodně. Tady ty myslím... knihovnu tu chceme. Tak. To se mi trošku ulevilo. Abych se přiznal. Malinko jsem si oddychnul s touhle Satanic Bible, protože stojí mi to za to a zkusím, proč ne. No tak, já myslím, že za tohle mi to úplně nestálo. Zabij ho. Bua. Ale přijde mi, že máme... Ne. Přijde mi, že máme hrozně pomalý fire rate. Nebo se mi to jenom zdá?
kdy se chystám jít na Beast. Už jsme Beast dokonce. Ach jo. Umři, kozle. Víte co, já použiju ten Dagas tady, protože tady člověk nikdy neví. A musím si začít šetřit životy. Mám pět srdíček, to je všechno v pohodě. Všechno bez problémů. Tak jak má být. Bohužel, tady nemáme modrý srdíčko, ale to nevadí. Máme tady ale treasure room, ve kterým je technologie, která si myslím, že nedělá s nožem nic. Ale to nevím. Já nikdy pořádně nevím, jak ty technologie fungují nebo nefungují s nožem. Takže těžko říct. Jestli to něco dělá nebo ne. Můžu to zkusit? Tak jako je pravda, že teoreticky bych to zkusit mohl. Ale nevím. No vlastně jo, protože to můžu vrátit. Jako ty duchové je podle mě nový item. A víte jak já nadržuju novým itemům. Takže si asi vemu ty duchy. Hele, já si loginy taky myslím. Jako dogma mě překvapilo, jak pěkný je to boss. Sice je těžký. Duchy už jsem měl. Jo, to je takový to, když zabijete nepřítele, tak se vám objeví duch, že jo, je to tak? Pokud se nemýlím, já myslím, že to tak je. A vy si to pamatujete všechno líp než já? To je neskutečný. Jako... Já si nemyslím, že je to úplně reroll. Tady to. Tady ten run, který tady teďka máme. Může jezdit přes ty? Teďka může jezdit. Kdybych chtěl. Tak. Double active je taky super. Protože to znamená spousty modrých srdíček navíc. Hermit karta. Tady už jsme v obchodě byli, takže to nám je jedno. Zkusím modrý srdíčko. Na to evidentně štěstí nemáme. Tak. Dobrý. Já jsem docela... Jako teď už mám těch životů o něco víc, jo. Takže teď už zas tak vynervovaný nejsem, ale jak jsme měli jenom jedno srdíčko předtím. Jera. Jera, ta je taky dobrá. Můžeme jí teďka na něco využít, Jeru? Asi ne, nebo Jera, oni tomu říkají Jera teda. Ty seš furt vynervovaná, Granko. Já když vidím tohodle bose, tak taky teda. Ale zvládli jsme ho bez ztráty života, což je nejdůležitější. Ne, tady mi to rozhodně za nic nestojí. Takže to nechci. Možná bych se mohl zbavit těch brimbomb někdy, eventuálně.
Ale zatím se mi líbí, jak si tady vedeme. Takže já jsem spokojený. Daskre, děkuju za follow. Zedmajk, zdravím. Ty jo, pořád tady objevují nový a nový lidi, to je úžasný. To jsem rád, že jsi na mě narazil tady znova po tak dlouhý době. Vidíš, můžeš teďka, sice to není Minecraft, ale je to aspoň něco. Jasper, taky zdravím. Vítej zpět. Ten červený klíč odemyká tainted postavu, ne? Je to tak? Millenier, taky zdravím. Vítej. Nicméně potřebuju to k něčemu na tomhle patře? Je tady někde nějaký, přesně musel bych beast, že jo? Takže není důvod, proč si ho teďka brát. Jo, já vím, že odemyká ještě takový ty super tajný super secret roomy. Ale je to spacebar item, takže jako já nemám důvod, proč si ho vzít. Jo, jasně, na jiném patře se objeví černý dveře, který můžeš otevřít. Ale já si radši vemu to černý srdíčko, který získám z Missing Page. Tak. Úplně nebudeme se tady zaobírat nějakým červeným, nečerveným nožem. Já si radši vemu černý srdíčko. Mohl jsem otevřít jedny dveře tady na patře, to je pravda, ale jak říkám, černý srdíčka jsou pro mě teďka moc valuable na to, abych si je nevzal. Ochechule, vítej, ahoj. Když hraješ za tainted postavu, tak ti to tainted postavu neodemkne, ne? Jestli tomu rozumím správně. Tak ty o takových nožů, vidíte to? To je hustý. Tak jo, tak pojď. Jediný, co bych potřeboval, je wafer, ale ten se obávám, že se nekoná tenhle run. To by bylo neskutečný štěstí, kdyby se nám podařilo někde splašit wafer. Až takový štěstí, že nejenom, že by bylo neskutečný, ale asi i teda neuvěřitelný, bych řekl. Dobrá, zkusíme tady to. Oh, D6! D6! Zajímavý. Tainted Isaac a D6. To bylo... Tyjo, a on mi dá damage plamínek. To jsem nečekal. Tak, musím se trošku schopit. Už nemusím být nervózní, máme dost životů. Všechno jede relativně dobře. Akorát... Naše damage, máme nůž. Což rozhodně si nemůžu stěžovat. Brimbomby. Tears up. Dobře, nad tímhle se zamyslím. Nicméně... Au. Dobrá, nevadí. Brimbomby předpokládám, že můžou... Že můžou generovat mouchy, ne? Z... Shit. Tady toho nesnáším, zabij ho. Můžou generovat mouchy z Guppyho. Předpokládám Brimbomby. Jo, můžou. Ty jo, on mě vystřelil. Přímo do pohybu mi to nandal. Přímo do pohybu.
A tohle jsem potřeboval. Tady to nádherný modrý srdíčko. Hedoj! Ahoj! To je krásný vidět tady nový lidi. To je krásný. Až jsem tady z toho dostal damage od lepky, teda od skály. Ale to nevadí. Já ty srdíčka prostě nahrabu zpátky někde. Tak. Možná ne tady. A možná ne tady. Ale někde příště, jo. Sleduješ mě už od Tekito? Jo, to byla taky série, kterou jsem si mimořádně užíval, když jsem ji natáčel. Jako, to byla série, která mi zabrala opravdu hodně na research a na to, abych se to naučil, protože tam bylo takových věcí v tom Tekitu a navíc všechny byly propojený dohromady, že jo, to byla další věc. Strojů, stovky, teď jste mohli dělat úplně všechno, no to bylo opravdu složitý. A v jednu chvíli ještě myslím, že byly, z začátku jsem to dělal tak, že jsem sledoval série Tekitu na YouTube od jiných lidí samozřejmě, ale pak jsem se dostal do určitý fáze, že tak daleko, jako jsem byl já, nikdo z těch, který jsem sledoval, nebyl. Takže jsem si všechno musel už... Ne, to byl nějaký anglický, náhodný. Já jsem prostě hledal na YouTube, kdo natáčí Tekit a tak nějak jsem se pokoušel z toho odvodit něco pro mě. Takže... No a samozřejmě jsem se dostal do fáze, že už nikdo se nedostal v Tekitu tak daleko, aby, no já myslím, že Polaroid tuhle chvíli je docela jednoznačný, ne? Abych se mohl od nich něco přiučit. Takže jsem musel, no to bylo, jako představte si módy pod lupou, ale na druhou. Protože módy pod lupou už mi takhle zabírali spousta času a tady to bylo, že jsem vydával možná i několik epizod týdně. Takže do toho vždycky vzešlo takovýho research, ale bylo to super. Jasper, děkuju moc za budoucího Prime Seba, 28. Už si to zapamatovávám. Tak, vezmeme Polaroid. To je docela jednoznačný. Byly nějaký sásky, nebo nebyly sásky? Nebyly sásky na mamču? Náhodou? Nebylo tam něco takového, jestli Dust porazí mamču? Polaroid naštěstí slot nebere. Díky bohu. To by bylo asi ještě horší. Byly sázečky. Pěkná historka z natáčení. To byla taková bonusová historka z natáčení. Tyjo, teďka si někdo přišel na pěkný prachy teda. A! Zmraž ho! Konečně mám z kontakt něco udělala. Moc se jí totiž obecně nechce mrazit. Jo, nějak úplně nemrazí. Nějaká porouchaná asi je. Budu muset zajít optikovi a nahradit. Vůbec nerozumíš Isaacovi, Zedmajku? To nevadí, to se naučíš, hele. To se přiučíš. Módy pod lupou byly super. S tím souhlasím. Dáme si tady na to loka. Blubatka. Nemůže mrazit mrtvé nepřátele, to je pravda. Já je zabijím tak rychle, že nemá koho mrazit. Víš, to mě ani nenapadlo. Protože je většinou zabiju na jednu ránu. To máš úplnou pravdu. No, a tohle je dobrý pokoj.
tohle je dobrý pokoj, protože tady máme dvě černý srdíčka, kdybychom je náhodou potřebovali. Ale jako náš damage pořád by mohl být lepší. Problém je v tom, že já teďka mám... já věděl, že tam je jedna mrcha. Mody pod mámou, jako... dobrá, bereme tohle z toho. Byly tady takový návrhy, a z mý strany i si myslím, že relativně uskutečnitelný, na natáčení modu pod lupou z Isaaca. Což si myslím, že by mohlo být docela fajn. Nevím teda, kolik modů teďka na tohohle Repentance novýho Isaaca je, ale... Teď jsem zabil jenom máminu nohu. Na konci Isaaca nemá nohu Mantrax. Nemá nohu a nemá srdce. Ale pořád je to máma. Občas Zedmate hrajeme i něco jiného. Občas hrajeme i nějaký Rocket League. Spelunky 2 se taky snaží vám hrát, když na to vyjde čas. Ještě není mod support na Repentance? Tak zatím ne. Až bude mod support, tak potom. Snažím se hrát i spelunky, který jsem si pořídil, protože ty jsem dřív hrával hodně. Nicméně Isaac runy jsou tak dlouhý, že dost často potom, no vidíte jak mrazí, dost často nezbývá potom čas, i kdybych chtěl na něco jiného, protože samozřejmě streamování není můj full-time job, takže se musím věnovat jiným věcem. Tyjo, Granko. Ale snažím se Zedmate. V budoucnosti to bude ještě lepší. Tak, HP up nechceme. Tady to druhý úplně nevím, co dělá. Ale, OK. Kosy mi přidají damage. A to je asi tak jediný. Guláši, měj se, díky za moderování. Měj se pěkně. Černá koruna. Já teďka nevím, jestli ta Dark Princess Crown, jak ono to funguje. Jenže to musí mít přesně jedno srdíčko, ne? Nebo jak to je? Já už si to nepamatuju. Já myslím, že to funguje jenom, když máme jedno červené srdíčko, ne? Takže to si radši brát nebudu. Mantrax, měj se, děkuju, že ses zastavil tady u nás. Víte co, já si tady vemu kosu. Tak. Vemu si místo. Místo čeho si vezmeme tu kosu? Místo Brimbomb? Ne. Místo tohodle? Nejsem pomalý zas tak. Jo, protože máme Horror of Babylon. No vydá, tak to už nepotřebujem. Co dělá tohle z toho? Tear size, range up. Tak to ani nechci. To necháme bejt. Musí mít jedno červený, že jo? Já jsem si to taky myslel. Sice už nejsem tak rychle jako... Jo, mně to přijde, že jsem hrozně pomalej, ale... Jako já vím, že nejsem, ale... Přijde mi to, že jsem... Jak jsme přišli o tu rychlost. Jera. Víte, co uděláme s Jerou? Uděláme tady to. Tak, aspoň se tady napakujeme. Jak to, že jsem vlastně na minulém patře, nebo na tomhle patře neměl boss item za modrý srdíčka?
Devil May Cry 5. Tyjo, Devil May Cry 5. To jsem viděl. To je takový to video, jak na to udělal Angry Joe Review. Znáte někdo Angry Joe Reviews? Devil May Cry, takovej ten emo Devil May Cry? Je to on? Nebo si to s něčím pletu? Opatrně, vybuchně. Tak. Já naštěstí, a tady už jsem ten příběh říkal, jsem se jednou dostal, protože jsem nepoužil knihu. Aha. Já jsem se jednou se štěstím dostal k... Wow, to jsem nevěděl, že to dělají, Já jsem se jednou se štěstím dostal k 1070 grafice a ta víceméně mě provádí teďka velkou částí mýho života. Protože já jsem nevěděl, že míří, nemaní, protože to je prostě karta, která není to 1080, ale zvládá zatím všechny AAA tituly úplně v pohodě. Jo, tak to já myslím ten z 2013, 100% hele, 100% ten z 2013. Protože na ten z 2019 jsem určitě žádnou review neviděl. Pyžámko, jo. To mi přidá srdíčka. Takže to si asi vezmu, až dobojujeme tady teda. S těma dle. Kdybych tady náhodou přišel o nějaký životy. Abych si je... Au, vidíte? Abych si je mohl doplnit. Tady mi to ani zas úplně... tolik nevadí na tomhle patře, když po ty životy přijdu, protože jak jsem říkal, můžu si je doplnit úplně jednoduše. Devil Room Tady, jo, Millenier, ale musíš jí pomoct na tom patře. Teda pomoct. Musíš jí použít na tom patře. Já si myslím teda. Když ji na tom patře nepoužiješ, tak potom ty boss itemy se v devil itemy nepromění. Tak, bereme zpátky tohle. Životy jsou doplněný, všechno bez problémů. Můžu si vzít tu baterku, i když to je trošku zbytečný. A vydáme se do dalšího patra. 1050, tak 1050. To taky není úplně nejzlejší, ne? Jako, aspoň je to ta desítková řada, když nic jiného. Ale máš pravdu, že by to asi lepší být mohlo. Tak, jdeme do dalšího patra. Já nevím, má tady vůbec někdo nějakou AMD grafiku? Všichni tady jedou na GeForce-ky, což já samozřejmě kvituju, protože já jsem taky Nvidia člověk už od narození. Nvidia a Intel. Nebo už od narození asi ne, ale už od té doby, co jsem se začal zajímat o počítače, tak jsem vždycky šel do Nvidia a Intelu. A nějak jsem se ani nezamýšlel nad těma ostatníma, abych se přiznal. Což možná není úplně dobře, ale... Ale takhle... Takhle já jsem to dělal. Ale to bylo tím, že samozřejmě za mých mladých let... No vidíš, Maroon, tak to je ideální setup. To by se mi taky líbilo. Za mých mladých let AMDčko totiž nebylo ve svým R&D tak daleko, jako jsou teďka, takže... To se opravdu ty AMDčka nevyplatily, jo. Protože to nebylo za tu cenu, to nebylo prostě, to nešahalo Intelu, ani Nvidii, ani na kotníky. Ale teďka už je to samozřejmě jiná doba. To byl bádemič. Teďka už je to samozřejmě jiná doba a AMDčko už je na tom úplně jinak. A daleko líp. Udělali nejenom, že udělali
velký pokrok ve světě grafik, kde zas tolik nezaostávali. Jo, tam v grafikách úplně zas tolik nezaostávali, bych řekl. Ale v procesorech tam byly... To byla hodně smutná damage. V procesorech tam byly opravdu hodně pozadu. No. Takže tam rozhodně měli co dohánět. Ale musím říct, že za posledních několik let rozhodně dohnali. Nebo aspoň za mě. Protože... tohle byl docela pokoj se štěstím. Zolich, ahoj, vítej. Takže AMDčka jsou teďka podle mě minimálně na úrovni Intelu a hlavně ta cena je úplně jiná u AMDčka. To je úplně nikde jinde než u Intelu. Jo. Jako asi obecně Intel je pořád považovaný za trošku tu víc prémiovější značku z těch dvou. Jo, což... Samozřejmě je pochopitelný, protože Intel s náma v té formě, ve které je, už byl hodně dlouho. Takže tu důvěru si určitě zaslouží. Ale AMDčko mu rozhodně šlape na paty. A docela i rychle, bych řekl. Jo, Ryzeny ty teďka jedou. Brácha si koupil taky nějaký nový setup částečně. A taky šel do Ryzenu teďka. Jako kombinace, před několika lety bych tohle nikdy neřekl, ale kombinace AMD procesoru a Nvidia grafiky je podle mě v této době asi nejlepší. Ryzen a nějaká 2070 nebo 3070, ty 80 řady to už jsou moc drahý na mě, to už, nebo takhle jako, na mě je moc drahá i 2070, jo, ale, no to je nějaký nový item, ne, tak ho vemem, reroll forever, jako úplně nechci si náhodou tady něco zničit, takže radši to necháme bejt. Ale aspoň jsem se dotknul novýho itemu. Takže ano, souhlasím. Ryzen v kombinaci s AMDčkem, teda v kombinaci s Nvidia grafikou, to jsou všechny kostky dohromady, jo? To je zajímavý. Je asi ta nejlepší cesta teďka momentálně. Tak, tohle bych ani před 10 lety bych tohle nikdy neřekl. Jsou všechny kostky a přes kontrol si vybereš. Feels like I'm walking on sunshine. Co uděláme? Já si tu druhou pilulku nevezmu, ale aspoň se odsaď dostanu, aniž bych dostal damage. Tady na tom patře už nejsou treasure roomy, ne? Nemýlím-li se. Můžeme to prozkoumat, ale myslím si, že ne. Protože já nikdy nevím, já jsem teďka v těch patrech úplně ztracený. Nebo ne, že bych byl ztracený, ale nikdy ne, protože tohle je jako womb, ne, akorát to není womb a je to corpse. Tady dostáváte damage za jedno srdíčko. A... A treasure roomy už tady nejsou. Je to tak. Mal jsem pravdu. Jdeme pryč. OK, zkusíme ještě treasure room, ale potom přísahám, že jdeme pryč. Tak tady není treasure room. Už nejsou, že? Já jsem si to myslel. Co tady? Treasure roomsky? Teda secret roomsky. Ne, treasure roomsky. Není.
No, asi na to nebudu plejtvat bomby, nebo ještě zkusíme jeden, že jste to vy. Tak. Dobrá, tohle nám je k ničemu, ale nevadí. Soulstone, nosáčíku, Soulstone jsem si asi ještě žádný neodemknul. Aspoň myslím. Nebo takhle, asi bych si pamatoval, kdybych si nějaký odemknul, ne? Což mluví samo o sobě. Skupsíku, zdravím, daří se nám docela dobře. První run skončil trošku nešťastně. Ale... OK. První run skončil trošku nešťastně. Nicméně, teďka už se to lepší. A já jsem měl pocit, že jsem měl nějakou... Ne. Hohou! Ah, wiggle like a worm. Vidíte těch... Okay. Těch much, co spawnuje ten brimstone? To je docela neskutečný. První run skončil vtipně, ale já myslím, že ten druhý vám to vynahradil, ne? No vydá! Tak se nám hned s Tainted Isaacem podařilo porazit dneska matku. Poprvé, co jsme to za něj zkusili. Give it to me now. This is what Granko, ty seš v balíku neskutečným naprosto. This is what I am to you? Naprosto neskutečný monster? Balík. No, Mama, it's just... After all I've done for you, this is how you view me? You think I'm a monster, Isaac? I'll show you a monster! No, please! You are just like your father. I can't even look at you. How could you? You are just like him! Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us the trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation. Jesus loves you, can't you see? Tak hlavně, že nás miluje Ježíš. To je to ze všeho nejdůležitější. Úspěšný run. Velice úspěšný. Moc se mi líbil. Zaslouží si to tady holy poop do chatu. Tyjo, ty seš v balíku, Granko, teda. To je... Já jsem to říkal, přijde Granko a já vyhraju. Takhle to chodí. Takhle to chodí prostě, no. Musíte si na to zvyknout. Dice bag. Přesně tak, Granko, přesně.